Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak moc krásný večer, vážení posluchači. Zase zapomněl mikrofon. Už ho tady mám. Nebo odpoledne, víceméně odpoledne. Příští týden už bude večer, protože nám teď posunou čas opět v sobotu, za sobotu na neděli. Mimochodem, co na to říkáte s tím časem? Měl zůstat stejný po celý rok? Bylo kolem toho tisíce řečí, tisíce konferencí, tisíce zbytečných vyhozených peněz a zase se nic neděje. Co byste radši? Jaký čas byste radši? Tento střídavý, nebo stále, aby byl letní, nebo stále zimní? Jen tak mě napadlo, jaký na to máte pohled vy, protože mě osobně by vyhovoval stále ten letní. Jsem totiž dřív ten noční pták a proto mám rád, když je večer déle vidět a ráno je mi to jedno, dokdy to. Ale taky mě zajímá váš názor na věc. Proč? A který čas by vám víc vyhovoval. Můžete mi i tuto takovou zdánlivou maličkost volat na telefon 608 12 14 19 a můžete k tomu říct si své určitě. Všechno toto je v interakci možné, nebo to by měl být především pořad pro vás. Vy byste měli tady mezi sebou komunikovat. Ty možnosti tu jsou, protože jednak je tu telefon, na který můžete zavolat, jednak je tu Skype, na který můžete zavolat a jednak je tu i druhý Skype, na který byste mohli zavolat. Takže vlastně tři kanály audio jsou tady k dispozici a byste se mezi sebou mohli krásně bavit a já bych to jenom hezky zprostředkovával. To je můj cíl to takto udělat a ne, že já bych chtěl pořád jenom povídat, jak jsem byl zase už tento týden podruhý napadnut, že nepustím nikoho ke slovu a že si pozvu hosty a pak tam stejně povídám nejvíc. No víte, ono to kolikrát není tak jednoduché. Protože ty hosti kolikrát, nechci říct, že nemají co říct, ale prostě mají své starosti, mají svou práci a nemůžou to tak všechno sledovat. No a co potom, když já si pozvu hosty a oni řeknou, já nevím, jak to bylo. No tak to potom je trochu taková prekérní situace. No a v tu chvilku musím hold nastoupit, no a snažit se být v obraze a snažit se to nějak zachránit, nějak rozvířit tu diskuzi, debatu. No a v tu chvilku už zase slyším, že povídám jenom já. Všimněte si, že třeba s takovým Jardou Chvátalem toho moc nenapovídám, protože Jarda naprosto hovoří stále sám a nepotřebuje mě k tomu, tak proč bych do toho vstupoval, že jo? Já rád zprostředkuju. A mám tu první telefon. Takže hezký den, možná, že budete volat kvůli tomu času, možná kvůli něčemu jinému, povídejte. Dobrý večer, vážený pane Hlávko. Dobrý večer. U aparátu je Pepek z Podolí. No, dobrý. Z tomu času mě by víc vyhovoval stabilní čas, spíš ten zimní, protože v tom jsem se narodil. Jasně. Prosím pěkně, nevazbím náhodou. No, máte to tam poštěný, takže bohužel. Dáte mi vteřinku, já to stlomen, jo? Ano, určitě. Dáte mi vteřinku. Ano, určitě. Tak, počkáme si, než pán to slumí, jakmile to slumí, nebo půjde s telefonem někam jinam, tak můžeme pokračovat. Zatím to pořád slyším. Už je ticho. Tak, teď se věřím, že se vrátí k telefonu a že bude pokračovat. Ano, už slyšíme, to je v pořádku. Takže doufám, že už je ten přenos čistý. Ano. Já jsem totiž poslouchal, já mám hrozně rád pořád Kulavka. Mhm. A
moc se mi líbí právě ta různost těch názorů, protože ono mě to vlastně nutí přemýšlet nad problémem z jiných úhlů, z jiných stran. A o to jde, že? A to je to, co se mně hrozně líbí, co je inspirující, a proto mám tyhle ty pořady moc rád. A pak jsem se chtěl zeptat, ten pan Otoman, to je skutečný jméno nebo to je nějaký pseudonym? No, on tvrdí, že to je jeho, já už se tím nezabývám, já si myslím, že ne, víte, takže ono to je těžký, no. Ale já se s ním nemíním zabývat, protože víme dobře, že teď se projevil zase v jiném pořadu na studiu Morava, na té e-koruně, teda to je síla. To jsem právě dneska slyšel jako reprízu, no. Ano, takže to bylo něco neuvěřitelného, co ten člověk dokáže. A je evidentně, tady se úplně proflák, je evidentně vidět, co to je zač a jaký má úmysly. Protože ten ho tam, Radek ho tam krásně odhalil, a nemá cenu se s tímto, takovýmto individuem se nemá cenu zabývat, skutečně. Já odmítám se o něm dále bavit, ano? Jasně, rozumím. Tak. No a takže já bych teda hlasoval pro ten zimní čas. Vy jste takový, vy dřív ráno si přistanete, že jo, večer jdete dřív spát, je to tak? No, já vám to řeknu takhle. Tak víte o mně, že jsem bývalý muzikant, zároveň jsem byl bývalý dopravák. Ano. A pracoval jsem na směny a věřte nebo ne, i když na ty směny už nepracuju, no to už je víc jak 30 let, tak pořád je ve mně nějaký biorytmus toho turnusu, takže já mám období, kdy jsem sovička a pak přijde období, kdy jsem skřivánek a to se furt nějak periodicky střídá a zřejmě už takhle skončím až úplně do konce, protože 30 let by přece měl ten chronometr srovnat, že jo? A nesrovnalo to. Furt jakoby ten organismus prostě na to furt nějak reaguje. A z toho důvodu já jsem byl hodně rozezlen, když zavedli ten letní čas, protože to byl při tom směnném provozu velký náraz, tyhle ty pohyby. No a abych to trošku uvolnil, tak takovou veselou historku. Natáčení, stalo se mně a mojí partnerce, oba jsme někdy jezdili, že jsme ráno vyrazili na ranní směnu a museli jsme jet nočním autobusem. No a bylo nám divný, že tehdejší interval nočních autobusů v Praze byl 40 minut a on nejel a přijel o 20 minut zpožděnej. Tak jsme z toho měli hrůzu, jestli to všechno stihneme. No tak jsme dorazili do té vozovny. První, co bylo nápadný, že všude bylo úplně mrtvo. Přišli jsme do té výpravny. Tam ten pán, co má svou službu, který mu se říká výpravčí, pochrupoval za okénkem, tak jsme ho probudili, on nás koukal jak vyoraná myš. A pak nás upozorili, že jsme přišli a je už čas je normální, že jsme mohli ještě hodinu spát. No tak to a se stalo mnoha lidem. Hodinu vysvětluje i ten posun toho autobusu, jo. Když máte 40-minutový interval, tak ta perioda je sudá a lichá hodina, jo. Pak se to teprve začne opakovat. Proto on je 20 minut pozdě, protože je podle jiného času. Čili je to takovej zmatek v tu dobu, to je pravda. Nicméně mě osobně zase začal velmi vyhovovat ten letní. A to z toho důvodu, že já prostě si radši ráno přespím a večer potom jsem díl zuru a ono je díl vidět a to je ono. Mě to prostě vyhovuje. Já jsem sovička, no. Takže asi tak, no. No tak to vyplývá z vaší profese, že jo, když jste dělal hodně taky v té muzice, takže taky muzice. Tam ty lidi jsou tím letím, teď se málem použil svou postižení, ale no, spíš přesnější jsou zvyklejší na takovýhle styl života. Máte naprostou pravdu, je to postižení, každý máme nějaký postižení, jo, takže ano, řekl to velice správně. A mě se tady... No?
Povídej. No, promiňte, já jsem vás skočil do řeči. Ne, povídejte, jste tady teďko na řadě. Jenom, že jsem tak koukal, že už teda některé státy od té změny ustupují. Mm-hmm. Někde se rozhodli pro trvalý letní, kde pro trvalý zimní. Mm-hmm. Takže já si myslím, že by to se mohlo dorazit taky konečně. Mm-hmm. Nějak to jako je u ledu, tady píšou, že se s tím nic nedělá. Jenom říkám, že kolik konferencí a všeho možného výzkumu bylo na to konto a vlastně stálo to akorát peníze a nic se neděje, protože ty lidi se opravdu nejsou schopní domluvit, jakmile má každý ten svůj názor, který není jeho. Jo, rozumíte? A teď jsou tady jiní lidé, kteří mají skutečně svůj názor, ten už bývá úplně jiný, než ten někým prostě vnucený, že jo, tou Českou televizí a podobně, když to poslouchají, no tak tam vznikají šílený konflikty a to je to, co oni patrně potřebují. Ale co se mi tady líbí, mi tady píše Monika k tomu času. Mě by nejvíc vyhovoval ten čas můj, který už nastává. Prý čas svobody, nezatížený starým, čas vzletu nového, ke kterému nám to staré moc pomohlo. Ale starému již rádi zamáváme, nové s láskou zmotníme. No, to je krásný. Sice to je velice hezky napsaný. Jak se to nechá... krásně ty slovíčka, jak se nechají použít, že? I v jiné souvislosti, v jiném významu. To je, myslím, čeština. Ano, v pořádku. Já si často v této době připomínám heslo, se kterým se loučili z vysílačů za velkou louží pánové Verich a Voskovec, když vždycky říkali na shledanou lepších časech. No jo, no. Tak doufám, že to je jejich poselství, protože já tu dvojici mám velice rád, tak doufám, že to poselství dorazí i v této době a přijdou ty lepší časy. No, oni nám to vnucuje už hodně dlouho, že ten lepší čas máme, ale já nevím, já jsem z té generace, která to dokáže porovnat a opravdu nevím, už je to sice 30 let, ale my staří, já už se beru jako ten starší člověk, starší, máme tu vlastnost, že si spíše pamatujeme to, co bylo dříve, než to, co bylo před hodinou. Je to tak, jestli se nepletu? No, musím vám dát za pravdu, ano. takže si dobře pamatuji, co bylo tenkrát, ano, a dokážu to porovnat s tím, co je teď. A opravdu je mnoho oblastí, který bych dřív bral, co bylo tenkrát, než co je teď. Ale zase, jedním slovem, jednou myšlenkou říkám jasně, nechtěl bych žít už v té době, která byla tenkrát. Nechtěl bych, aby se vrátila. Ano, nechci ani tantu, nechci ani tutu, to už vůbec ne. Chci novou, přesně jak tady psala Moniku, chceme nový čas svobody, opravdu, ale opravdové svobody, opravdové demokracie a opravdu, aby to fungovalo všechno jinak. Takže je to tak, no, je to tak, prostě ani to staré nebylo dobré, ani teď to není dobré, je třeba, aby to bylo úplně, ale úplně jinak. A o tom je mnoho pořadů na svobodném vysílači, jako na málo které alternativy. Já teda nevím, jestli na nějaké jiné alternativě je třeba pořád s reformou společnosti, nebo o té e-koruně, která teď je velmi populární, velmi hezky to propagují zde Hoši, Volník a podobné záležitosti. To všechno je, nesmím zapomenout ani na Honzu Piroutka, který byl včera, který vymyslel nebo respektive pracoval na té nové občanské ústavě, která by k tomu samozřejmě velmi, velmi pasovala. Nový volební systém, prostě všechno nově tak, jak by to skutečně mělo, podle mě, určitě fungovat podstatně, podstatně lépe, než jak to fungovalo kdysi, ale i teď. Ano? Já v tomto s vámi naprosto souhlasím. Ten záběr svobodného vysílače, to je opravdu veliké, široké spektrum, takže není divu, že nachází prostor pro mnoho druhů
teď použiju takový to starý slovo ideových proudů, ale nenapadá mě lepší vazba. A to je v pořádku, ideologie není nic špatného ve své podstatě. No, to je to trošku zkompromitovaný termín. Tak, to je jiná věc. No. A když si vezmu, co všechno v éteru je, no tak každý ten subjekt má nějakou svoji filozofii, kterou do toho éteru přenáší. Že jo? Mm-hmm. To znamená, když je to něco malýho, tak je vlastně, jo, když je ten tým malej, tak je vlastně vyhraněnější názorově, než subjekt, který má velkou škálu, já použiju termín redakcí, kde se právě uplatňují ty různé názorové proudy, různé návrhy řešení a tak dále. Máte pocit, že mainstream a Česká televize má málo redakcí, aby se mohla uplatňovat? No počkejte, to jsem zapomněl dodat. Upozornit, že nehovořím o mainstreamu. Ano. Já jsem tam použil to slovo nezávislá, anebo jsem ho možná spolknul. No, počkejte, ale oni se prezentují jako naprosto nezávislí a naprosto nejdůvěryhodnější médium. Ano, to se můžou prezentovat, jak chtějí, ale nám dvou to určitě nenakukají. Koukněte se, jak se prezentují ty strany jako STAN a TOP a ODS jako demokratický, jediný demokratický strany. Všechny ostatní jsou buď nějaký jiný nebo komunisti, že jo, nejsou prý demokratický. Přitom opravdu nechci nějak někomu nahrávat nebo to, ale když posloucháte dneska to, co hlásají dneska ty komunisti, ne teda všichni, jo, ale většina z nich, ty současní, ono s tý KSČM, tak to je to nejrozumnější, co kdo může říci. Je tam i vidět prostě, že oni si pamatují tu starou dobu, oni si pamatují ty své chyby, které ty současné nové strany dělají. Jo. Ono se tomu těžko nechá vyhnout, těmto chybám. Když člověk se dostane k moci, tak prostě je zaslepený najednou. Asi, věřím tomu, já jsem jednou moci teda nebyl, ale věřím tomu, že to tak je, že je zaslepený. A v tu chvilku on nevidí ty chyby, které dělá, a dělá ty samý, možná z druhé strany, jak se říká, než co dělali kdysi komunisti, když byli u moci taky. Ale výhodu mají právě ty komunisti, že byli tenkrát u moci a že ty chyby mohou vidět. Ano, a mohou se jim v současné době vyhnout. Je to to samé, jako ty starší lidé, jako jsme my. Ty si taky pamatují, jsme se o tom bavili před chvíličkou, jak to bylo dřív. A můžete se tomu také vyhnout. Můžete vidět, jak to tady bylo dřív. A proto nechcete, aby to tak bylo zas. Protože ti mladí a ty nové strany dělají naprosto stejné chyby a stejnou ideologii mají, jako měli kdysi ty komunisti. Ano, a právě podle toho to taky vypadá. Chovají se úplně stejně a někdy ještě možná komsomolštěji, když se to tak vezme, svazáčtěji, než to bylo tenkrát. No, to máte samozřejmě pravdu, že jo, mladý člověk, já si taky pamatuju své mládí, já jsem v té své profesi taky chtěl, aby bylo všechno hned a všechno okamžitě, že jo, všichni, co byli na 30, tak byli úplně blbí, ano, že jo. Ano, jsem si nějaký, a teprve vlastně ta praxe a ten život mě vlastně nasměroval do těch správných kolejí rozumných, takže nakonec, když jsem dokonce i nějaký čas dělal vedoucího dopravy, tak mě potom hodnotili, po letech jsem se dozvěděl, že mě moji spolupracovníci, vyhýbám se slovu podřízení, protože my jsme se na to auto nehráli, ano, tak mě hodnotili velice kladně, no a byl jsem vlastně odejít z toho důvodu, že jsem nebyl členem KSČ a tam se objevil člověk, který byl členem KSČ a který měl veliký ambice, takže se spojil s takový to prostě lidský, že jo, prostě chtěl dělat kariéru, no tak prostě hold mě převálcoval tím, že se tam trošku donášelo a takový nějaký věci. No ono zase na druhou stranu, pane Hávko, vám řeknu, že
v té době, když to byl nějaký ten 87. rok, vítat svoje spolupracovníky na pracovišti poslechem zpráv z BBC nebo Hlasu Ameriky v budově dopravních podniků nebyla zrovna ta, jak bych to řekl, nejlepší stupenka na další kariéru, jo? Jestli mi rozumíte. Rozumím, ale jde o to, jak reagovali ty lidi tenkrát na to. Ty lidi reagovali skvěle, no ale prostě od někud potom začaly chodit takový ty hlášky, jakože... Takže ono to je vlastně... Ono to je vlastně správně vyhraněné a podobně, že? Ono to je velmi podobné, jak jsem říkal, co se děje teď, že? Protože dneska jsou tady... No, zkuste, promiň, že vám skočím do řeči, jo? Ale zkuste si představit situaci, že by nějaký člověk v neziskovce si v pracovní době pouštěl třeba váš Svobodný vysílač, jak by tam dlouho vydržel. Já odhaduju, že by tam vydržel taky 1,5 dne. A já věřím dokonce, že si to i pouští, protože oni to musí mít, ale jde o to, co no, počkejte, s tím dělají. Ty, co jsou za to placený. Ano, ano, ano. Ty to mají pracovní náplnit, já nepočítám. Jo? Oni z té neziskovky asi taky budou takový, kteří jsou za to dost dobře placený. No ale jde o to, jaký z toho udělají výstupy potom, že to je... To je velmi důležité. No výstupy jaké udělají výstupy? Takový, jaký se přeje pan šéf, že jo? Ano, ano. Když se podívejte na veškerý ty průzkumy veřejného mínění, že jo, to je úplně k smíchu, no. To se tam člověk dozvídá, že jo? No právě o tom jsem se bavil včera, ale ono to bylo asi před pořadem ještě, jak ten Mikuláš Kroupa se jmenuje. Je to ředitel Ústavu pro paměť národa. Ano. A tam, jo, to je taky výběr, ano, to je pražský výběr takový. To nemělo chybu, ten člověk, ten vystupoval několikrát na České televizi, toto ta Česká televize pouštěla jako asi ukrutnou bombu, jak mohla krásně manipulovat, ale to bylo tak průhledný, tak ošklivě průhledný, protože, abych pravdu řekl, tak tam ten člověk, respektive Česká televize se ptala na to, samozřejmě měli otázky předpřipravený, to je jasný, že dělali nějaký průzkum, si nechali dělat, nebo přímo dělali, já nevím, to je celkem nepodstatný. Otázka zněla, ptali se lidí, jestli se jim žilo lépe před rokem 89, nebo po roku 89, ano, protože to je v té rámci toho 30-letého výročí, teďko jak bude té hadrácké revoluce, tak se na to ptali. No a ten ředitel tam takovým řekl, no ono to bylo takový zvláštní, a ta reportérka říkala, tak nám nejdřív řekněte, co je na tom špatně, to horší. A on se tak zarmoutil a říká, no ono nám vyšlo, že minimálně 40% si tvrdě myslí, že tenkrát to bylo lepší před tou revolucí. A tak smutnej z toho byl, jo. A zároveň teda dodal, ale to vůbec ty lidi nemají pravdu. Ty nemají pravdu, protože oni neví, jak to všechno bylo. Oni si to nepamatují, nebo co já vím, tam říkal, když přece tady byla hrozná perzekuce a když někdo nepracoval, tak byl za to trestán, že nepracuje, za příživnictví a podobně, ano. Takže takovéto věci, on z toho byl nešťastný úplně a tvářil se tak sklesle a to. Já jsem si říkal, no a tak v pořádku, no. A teď tam byla další otázka, a teď řekněte to, co je dobrý. A on se úplně rozářil a říká, ale ty mladí lidé, především ty, kteří se narodili po roku 89, tak ty už to berou úplně jinak. Ty už říkali v té anketě, že se jim teď žije mnohem líp než tenkrát. Jo? No samozřejmě, oni to mohou vyhodnotit. Ano, ano. Ano, přesně jsem si říkal, no Krista pána, ty v té době vůbec nežili, anebo jim bylo 5-6 let.
jo, kteří to nemohli vůbec vědět, to, co jde. A on se úplně zazářil a říkal, a to jsou ti, kteří mají pravdu, protože tak to skutečně je, ty mají pravdu. Ty staří, ty nemají pravdu, ty to nemůžou vědět, ty v tom žili tenkrát, jo, když to řeknu tak ironicky. Když to těto, kteří v tom nežili tenkrát, tak ty to vyhodnotili správně. Jo, takže tady je evidentně vidět, jaká neskutečná manipulace se tady děje, jak se z lidí dějí úplný pitomcí, protože fakt bych hrozně rád viděl, kolik lidí se na tím pozastavilo v tom duchu jako já. Protože já jsem si řekl, no tak jak můžou ty mladí vyhodnocovat, jak se žilo tenkrát? Jo? Ty nemůžou přece to vyhodnotit. A proto v tom máme tu ohromnou výhodu my, že to můžeme vyhodnotit. Takže takhle to já je. Já bych se vás ještě zeptal, jestli dovolíte. Já bych se zeptal takhle. Oba jsme pochopitelně byli kdysi mladí, žili jsme v nějaké společnosti, která bezesporu také používala propagandistické nástroje. Samozřejmě. Ale teď se vás zeptám. Čím to, že v té naší generaci jsme i přes tyhle ty obtíže zůstali být kritickými, snažili se na ten svět dívat z vícero stran a řekl bych, že teď zase to neplatí absolutně pro 100% všech členů naší generace, jo? Ale myslím si, že daleko větší procento dokázalo ty informace více vyhodnocovat. Já bych vás poprosil, jestli byste dokázal transformovat svůj názor, proč je tomu tak a proč tomu není tak nyní, jestli byste to dokázal nějak vyslovit. Třeba to vyslovíte i za mě. No, ono to je docela těžké. Já stále, když nastane takováto otázka nebo takovouto situaci, tak musím především si porovnat, co je dnes jinak, než co bylo tenkrát. Co zásadního je jinak, ano? A ohledně třeba těch informačních médií a podobně. A já to vidím tak, že v dnešní době je ten internet. Tenkrát nebyl. Ano, my jsme museli mnohem víc uvažovat, pokud jsme nad tím chtěli opravdu na to přijít, než dneska, protože dneska se napíšou nebo řeknou do telefonu ty mladí toto, zeptej se nějakou otázku, ono jim to odpoví. Třeba zrovna zajímavý, vy, kdož máte chytrý telefony, zkuste si tam do toho mikrofonu říct takhle, já nevím, vy máte chytrý telefon, vy co voláte? Ne, já tyhle ty věci nedržím. Vlevo dole tady, já to takhle ukážu, je takový mikrofonek na té hlavní stránce. A ten, když kliknete, jo, tak počkejte, já to schválně dokonce udělám, protože ono to za to stojí, to je neuvěřitelná věc. Tadyhle nahoře je takový mikrofonek, já to tady ukazuju na kameru, na ten si kliknu a teď se zeptám. Svobodný vysílač. A poslouchejte. Aha. A ono mi to tady, tak to je špatně. Ještě jednou, musím chviličku ticho, ještě jednou. Svobodný vysílač. Poslouchejte. Podle zdroje manipulátoři nikdy nebyl poslancem ani sněmovny lidu a ani sněmovny národů. Druhým dezinformačním internetovým rádiem je Svobodný vysílač. Svobodný vysílač je internetové rádio, které šíří často různé dezinformace, konspirace a i ruskou propagandu. Vzniklo původně na Slovensku, nyní působí i v ČR. Co tomu říkáte? Tak, to je odkaz... Já úplně valím oči, teda. To je odkaz na manipulátoři.cz, kde Google, který to takto to, tak kde Google okamžitě udělá tohleto, jo. Chápete, jaký to je šílenost tohleto? Jaká to je propaganda neskutečná? No a vy se ještě teda se zeptáte na to, co je, nebo respektive, proč jsme ten krákový nebyli? No, protože jsme takovýhle bludy neměli možnost vůbec získat. Museli jsme víc o tom přemýšlet. Dneska, když ten mladej tohleto udělá, tak se mu ozve toto,
se mu ozve tohleto a v tu chvilku, co ten mladej řekne, no co to je, to snad ani vůbec nebudu pouštět. Když tam dáte Česká televize, tak se tam ozve, že to je nejlepší, nejvěrohodnější a doví co všechno. Jo. Takže pokud ty mladý, a oni tomu věří, oni tomu skutečně věří, tak nemůžete se divit, že dnes se chovají takto a minule jsme se chovali úplně jinak. A je to jenom díky tomu internetu. Na druhé straně ten internet zase může přinést ohromné zlepšení, jestli se využije správně, jestliže to dostanou do ruky prostě správní lidé. Ale jak je vidět, tak stejně jako banky mají v rukou ty největší zločinci, tak i ten internet mají v rukou ti největší zločinci, kteří chtějí všechny úplně zblbnout, zotročit, předělat. Jo, takže můj výsledek na vaši otázku je ten, že dnes díky tomu internetu je možné a chytří, inteligentní lidé si ho vezmou a používají tak, že jim pomůže, ale bohužel ty mladí, většinou ještě hlupáčkové, nemůžeme se tomu divit, byli jsme taky takový, ale neměli jsme tu možnost, ano, aby nás blbli tímto způsobem. Tak to prostě z toho jsme měli tu výhodu. No. Mně tato otázka, jsem postupoval zhruba stejným způsobem, jako jste teď popsal vy, takže jsem dospěl k tomu, že se mně zdá, jo, že ta dnešní propaganda je daleko intenzivnější, sofistikovanější, ano, a má daleko více prostředků. Mm-hmm. Čili ten internet jako sám o sobě není to zlo, to jste správně řekl, že je to dobrá věc používaná v nesprávných rukách. Ano. A tak mi z toho vychází taková prapodivná rovnice, že vlastně pro lidské myšlení je lepší, nebo lepší rozvoj lidského myšlení je tehdy, když je méně informací, než když se dostane to myšlení do informačního smogu. Zahlcení. Zahlcení, ano, děkuji, to je přesnější termín, zahlcení. Ano, souhlas, ano. Naprosto souhlasím. A když prostě, jak bych to řekl, když ty lidi nemají určitou schopnost rozeznávat, a tu schopnost rozeznávat může jenom zkušenost. Nic jiného než životní zkušenost je schopna rozeznat, jak kterou informaci si mají vzít. A jak můžou takoví mladí lidé, řekněme do 30, možná do 40 let někdy, mít nějaké životní zkušenosti, když od rána do večera musí makat jako pitomcí, ano, aby vůbec byli schopní utáhnout ty hypotéky, které jsou jim vnucovány a díky kterým jsou prostě zavázaní na celý život tomuto systému. Ano. To my jsme taky neměli samozřejmě, my jsme byli naprosto zabezpečení. Vlastně víc volného času. No, podstatně víc, samozřejmě, že podstatně víc, protože jsme mohli i možná, i když ruku na srdce, jak jsme ho využívali, že jako mladí, úplně jinak, tohle těm vůbec ne. Proto říkám, že ty mladí nejsou schopní rozeznat, co je správná informace a co ne. A to díky tomu, že nemají ty životní zkušenosti. Ano, většina teda samozřejmě, neházíme to všechno do jednoho pytle, většina. Ano? Souhlasím, naprosto tak, souhlasím, ale promiňte, ale ty životní zkušenosti, které budou získávat, jo, zase moje Ještě. Taková trošku rypavá otázka, budou získávat životní zkušenosti, ale ta propaganda je bude stále postrkovat do těch naplánovaných větých kolejí, čili oni mají vlastně i menší šanci na to, aby z těch životních zkušeností získávali ten správný rozhled. Z toho mám ještě i já obavy. Ano, souhlasím. Naprosto s váma souhlasím, i když za nás tí doby byla taky ta propaganda, že jo? Taky byla ta propaganda. Ale prostě měli jsme víc času na to možná někdy o tom přemýšlet. Ano, víc se o tom mluvilo podle mě otevřeněji než dneska. A vidím, že už dneska je pomalu větší strach.
někde na veřejnosti se o jistých věcech bavit, aby člověk, ne že by ho nějak někde sebrali, jako to bylo dřív, já jsem byl taky sebrán za to tenkrát, že jsme si odvírali hubu v hospodě takzvaně, že jo, tak nás taky jako tak udělali bububu a sebrali nás. No mě zrovna ne teda, protože já jsem zrovna byl na záchodě, když tam vlítli a přišel jsem tam a byl prázdný stůl, no tak jsem šel hned, ona, ta záchytka byla hned vedle, kousek, tady v Plzně si to znáte, tak tam byla záchytka hned vedle hospody na parkáně, kde jsme tenkrát byli. Tak jo, jsem tam, parkání, ano, tak jsem tam zašel a začal jsem jim tam vysvětlovat, že jsem to provokoval já, ne oni. A víte, co se stalo? Vyhodili mi tam odsud. Vyhodili mi, abych jen tam do toho nekecal, že oni ví nejlépe sami. No, takže asi tak, jo. Takže ne, že to bylo úplně nějaký špatný, ale dneska zkuste někde v nějaké společnosti, a čím noblší společnost, tak tam zkuste něco říct takového, co tady běžně říkáme na svobodném vysílači. No budete, ne že vás někdo sebere, ale budete vyloučený z té společnosti, protože to se dneska přece neříká toto. Ano, ano, dneska ano. Je úplně jiná situace, že jo. Takže to je nepříjemný, to je mnohem nepříjemnější, než když vás za to sebrali. Dneska nemůže, dneska právě se ten chlubí, že dneska vás nikdo nesebere. No, až tak zase to úplně není pravda, protože jsou věci, za které vás seberou taky. Nebudeme se o tom bavit, který to jsou, ale je fakt, že ta společnost těch mladých vás vyloučí. Se jim tam do toho říkáte za nesmysly, že na to nejsou zvědaví, že oni mají jiný starosti. No samozřejmě, že mají jiný starosti, protože tento systém je nakládá takovýma starostma, že se z toho nikdy nevyhrabou. Že? A jestli si myslí, že jo, tak ne. Nemůže, nejde to, neexistuje. Tak, no a to je asi všechno, co k tomu říci. Pane Hlavko, já bych taky už měl konečně uvolnit linku pro další. Ano, protože tady někdo volal, ale už nevolá, tak... Ježíš, tak já se moc omlouvám, to jsem zase nechtěl takhle dlouho. Pane Hlavko, děkuji za hezký rozhovor a já se odebeřu zase poslouchat pořad. Děkuji a dobrou noc. Taky, dobrou noc. Ne, nechoďte spát ještě. Ne, já jdu poslouchat, já to říkám ve zvyku. Jasně. Tak, máme další telefon. Děkuji. Tak má vypadat interakce. Takže další telefon. Hezký večer, nebo odpoledne. Hezký večer, pane Hlavko, tady Honza z Prahy. Zdraví mi pana Pepka z Plzně. Vůbec ne, to byl taky z Podolí, taky z Prahy. Pepka z Podolí teda, pardon. Ano. Já se teda navážu na to, co jste říkali. Já se snažím obchodovat s lidma. Kolik je vám let, jestli můžu vědět? 32. Dobře, takže mladý, ano, povídejte. No, děkuju a snažím se obchodovat s lidma a představte si, oni v dnešní době, jak tady Transparency International zavedlo v podstatě nejnižší cenu, tak já jenom řeknu takovou tu zrůdnost. Počkejte, obchodovat s lidma, to je asi není dobře řečeno. Obchodovat se zbožím v podstatě, jo. Tak počkejte, teď jste se buď podřek, nebo jsou pro vás lidé zboží. Ne, obchodovat s klasickým zbožím, samozřejmě. Jo, tak jako s lidma, myslíte jako, jo, mezi lidma, tak? Mezi ono to lidma. Vypadalo jako, no, že obchodujete tady... s lidmi, jako ze zbožím. Ne, tak. Ne. Dobře. To nechám někomu jinému, to bílé praktiky, nebo černé, to je úplně jedno. Ano, ano. A v podstatě jde o to, že ze začátku od roku 99, když to Transparency International sem přišlo, tak já jsem si všiml toho, že ty lidi v podstatě dneska se nezaměřují na sebe, na svoje potřeby a jelikož jako jsou teď hodně přehlcený a bojí se jakoby něco cokoliv koupit, tak oni si nechají naposílat 100 nabídek a na základě toho se v tom začnou přehrabovat. Ano. A přitom nevím, jestli to znáte, pane Hlávka, tenkrát kdysi bývalo takový zboží, který bylo v podstatě stavitelně jako Lego, jo? Že byste si tam mohl něco navolit nebo něco přidat, něco ubrat. Jo? A dneska ta ekonomika, ta České republiky, ty firmy, co tady dneska jsou, tak jsou dělaný na to, aby uspěli třeba na českém trhu ve výběrových řízeních. A tudíž oni dělají to, že dělají nejlevnější produkty,
ale nedělají produkty takový, aby měly přidanou hodnotu. A tudíž v podstatě ta komunikace s těma lidma je složitá, když jim zavoláte, tak oni vám ještě nadávají, co po nich chcete. Protože oni se nezajímají o to, jak by jim ten produkt mohl být přínosem. Jo? Ty lidi jsou unavený už, nechci komunikovat. A když má člověk zboží s přidanou hodnotou, třeba plácnu cokoliv, co má 30 možností a záleží to, poskládá se to v podstatě jako Lego, aby jim to k něčemu bylo, a když jim chcete dodat reference, třeba jim i poslat video z toho produktu, že na něj klepnete, jak je to tvrdý, jak to funguje. Tak vás odmítnou ještě před tím, než jste schopný to říci, než to nabídnout. Já jsem jeden z nich, který to takto dělá už v poslední době. Já jsem jeden z nich a je nás čím dál tím víc. Bohužel za to nemůžete vy, který se víte jako slušný člověk, ale může za to opravdu ten systém, ten neurvalý systém, který tady v dnešní době je. Představte si, že byste takovéto zboží měl dřív za dobu ty socialismu. Dovedete si představit, to by vás utrhali všechny ruce od, jak se říká, jo. Takže zase to bylo dobrý, protože tenkrát se vlastně schánělo zboží, ale vlastně ceny byly všude stejné, že jo. Takže když se ty zboží sehnalo, no tak a sehnalo se, vždycky se sehnalo, já říkám jasně a ukazuje se mi to čím dál tím víc, že dřív nic nebylo, se říká, ale všechno se sehnalo. Opravdu, když člověk věděl, kam se má obrátit, a když nevěděl, jak se někoho zeptal, a ono se to vždycky sehnalo. Jo? A bylo to levný relativně. Dnes všechno je, ale zkuste sehnat něco, co potřebujete. Jasně, dneska všechno je, ale nic neseženete. Ano? Tak to je prostě. Chci se s váma právě podělit. Ano. Scháněl jsem brzdový destičky na auto, jo? Což máte kotouč a tam máte tu destičku, která vím, je přitlačovaná na ten kotouč, aby to brzdilo. Jenom pro posluchače. Ano. Jo? A já si nerad kupuju něco levného a zavolám prodavači a popíšu mu svoji situaci. A on mi začne říkat, no tohle to stojí 850 korun, tohle 1050 korun a tohle to už je moc drahý. A já mu říkám, prosím vás, mě nezajímá, kolik to stojí. Já potřebuju, aby to zabrzdilo to auto, aby já si klidně rád připlatím, když mi to zabrzdí o metr dřív, aby mi nepraskl krční obratele od dva a neskončil jsem na vozíku, jo, třeba. Jo. A říkám mu, málo jezdím, tudíž mi ty kotouče, že jo, reznou, tak potřebuju, že jo, aby se to jakoby stíralo a hlavně skoro nebrzdím, protože jsem opatrný a dojíždím, no, takže potřebuju, aby mi to začalo brzdit v podstatě, když je ten kotouč studenej, téměř hnedka, jo, protože ty závodní fungují až třeba od 300 stupňů. A helejte se, já jsem nebyl schopný na těch konkrétních stránkách výrobců ATE a těchto těch i český výrobce, teďka Ferodo, v podstatě má tak stránky tak naprt udělaný, že se tam člověk nic o těch vlastnostech nedozví, jo. A až teprve na nějakém motofokusu jsem se dozvěděl, že ty keramické destičky, jenom řeknu Unie, si vlastně, nebo v Americe si vymysleli, jak je teďka ten prach a ty částice, jo. Tak oni si vymysleli speciální ekologické destičky, které v podstatě neprášejí. Tak jsem si říkal, jo, super, to bych si koupil, jo. Jenomže člověk, který málo zkoumá, tak to je ten marketing a oni člověku neřeknou, že když si ty keramické destičky tam dá, že v podstatě fungují na jiném principu a že na starý kotouče je nemůžete dát, že to buď bude brzdit míň, nebo si s tím zničíte kola a že potřebujete speciální brzdové destičky, které mají to černý, jo, to obložení. Aha. Jo. Takže vy si v podstatě koupíte, jakoby si myslíte, že si připlatíte 50% a že vám to vydrží a ještě to je nebezpečný tím, že se sníží účinnost, jo. A to mi není schopný nikdo říct a nikdy na stránkách se to neříká, až na motofocus.cz jsem našel tuhle tu informaci. Takže jako dneska jako bezpečnost je asi až na 10. místě, protože první vládnou peníze. Samozřejmě, máte v tom pravdu v každém případě, ale vy se vymykáte naprosto běžnému vzorku občana, který schání dnes především podle peněz, podle toho. Jo? Takže nedivte se, že tento systém s váma neumí zacházet. Ano? On je zvyklý na něco jiného. Chápu.
No. Já jsem právě na to složil takový speciální jakoby nákupní takovou tu, jakoby, jak bych to řekl v rychlosti, nákupní slogan. Prestíž. Jo, takhle. Protože tenkrát, ještě před tím rokem 2000, si lidi jakoby říkali, co by zhruba tak potřebovali a přemýšleli o sobě. A dneska už nejsou právě, si myslím, že schopni přemýšlet o sobě nebo o kolegách nebo o spolupracovníkách, co by asi tak pro ně bylo dobrý, protože tenkrát se popsala situace a hledali jste si, protože bylo málo firm, tak jste si hledali firmu a s tou jste se pobavili. A ty vám na základě katalogu pak v podstatě ten produkt podskládali a mm-hmm. popřípadně se to pak doupravovalo. A dneska ta firma je tak zrůdná, nebudu jmenovat, ale normálně, že oni si koupí za stejný peníze produkt, který je z Polska, oni na to napíšou certifikáty a ty certifikáty vůbec nesouvisí s židlema, třeba, jo, nebo s něčím takovým, nebo i s nějakýma brzdovýma destičkama. A oni ty lidi tomu uvěří nějakým jako certifikováno, jo, garance. A to jsou prázdný slovíčka, protože tam musí být garant, nějaká organizace, co má dlouhou tradici a komu se dá věřit, jo. Teďka se vymýšlí, kdo má dlouhou tradici. Ty firmy, ty standardní renomované firmy, nebo ty staré firmy, tomu se dá věřit? Nemůžete věřit dneska, absolutně ničemu. Ale čemu já věřím? Tak já věřím českým normám, jo, jakoby ČSN. A ty už snad ani neplatí dneska, nebo ano, ještě? Budete se divit, platí a jsou i vymýšlený nový, akorát, že bohužel, jak tady Transparency International to tady kosí těma levnýma cenama, protože moje domněnka je taková, že oni chtějí z lidí dostat to já, tu soudržnost a zároveň chtějí, aby ta ekonomika byla co nejvíc závislá na západu a nebyli jsme konkurenceschopní. Takže v podstatě tady firma není schopná vyrobit výrobek s přidanou hodnotou, aby mohla pak expandovat na západ. Hmm. Je to jenom je moje domněnka, že už takhle hnusně vychytralí byli v tom 99. roce. No. Ale to je možná, je to hnusný pomyšlení, co myslíte, pane Hláska? Já nevím, já jenom pořád přemýšlím, když už jste dvakrát zmínil Transparency International, co to má společného s obchodem, tato neziskovka zrůdná taky? Protože ona má za násle, ona má, si myslím, to je moje, jakoby, jak bych to řekl, to je moje domněnka, že tato organizace má za následek diskreditovat různé nákupy různých lidí. Jo, a třeba v Pardubicích teďka vznikla krásná rekonstrukce nějaké radnice, která byla velice hezky zařízena i stavebně se vším. A oni zkritizovali, že to tam se zdražilo a tak, a přitom jakoby, když si člověk přečte oficiální vyjádření na té radnici, tak tam jakoby žádné předražení nevidím. Jo. A v podstatě tam oni vám likvidují tu možnost porovnávat. Stejně jako likvidují možnost porovnávat předtím, tak teďka vám jakoby likvidují těma zákonama, do kterých se určitě oni tady vlamujou, tak vám nastavují nejasné podmínky, aby se to dalo kdykoliv diskreditovat, to výběrový řízení, a hlavně, aby se dalo zdiskreditovat ten konkrétní člověk. Já si právě myslím, že to je tenhle ten nástroj k tomu. A díky tomu to vlastně likviduje normální myšlení lidí, který teďka místo toho, aby poptávali, co by jim bylo užitečné, tak se bojejí a vůbec nejsou schopni přemýšlet v úrovni nějakého garanta. Jo? Takže ty normy normálně existují, akorát nikdo se tím neřídí. Jo, otázka je, jak dlouho to tady ještě vydrží, třeba když si kupujete dětskou sedačku do auta, tak to má mít normu od TÚV, přehláskovaný U, nebo od Českého zkušebního ústavu. No. Ano, ano, ano. A to je s 200 letou tradicí a tomu se dá věřit. No a těm lidem stačí, že napíšou, je tam garant testováno, jo, a odškrtnu tou fajfku. Jo, a takhle by to nemělo být, si myslím. A to je tak asi všechno, co k tomu můžu říct. Já jako koukám na to Transparency International, koukám na to a ono opravdu je, mapujeme stav korupce v České republice, aktivně přispíváme k jejímu omezování. Pojďte do toho s námi, tady píšou na svých stránkách 12 korupčních kauz, upozornili na 12 korupčních kauz v roce 2008, koukněte se na to. To je dřina za celou dobu. No samozřejmě tady vidím Babiše, Zemana,
a všechny tyto samozřejmě, na který upozorňují. Je vidět, že upozorňují naprosto selektivně, že asi. Protože ten Transparency International asi na mě nedělá dobrý dojem. Opravdu. Oni nás už několikrát i poškodili, co já jsem koukal ve zprávách, jak jsem to ale jakoby nebral v potaz. No. Člověk se nemá tím moc čas zatěžovat, jo, ale když se jedná o nějaký právo nebo takhle, já jsem nepochopil třeba pana Hřiba, jakoby primátora Prahy, teďka nového, že v podstatě v té vládě je schválně udržovaný takovej bordel, stejně jako tady ale se jedná jakoby u těch výběrových řízení. Já vůbec nevím, co tady jakoby cizí státní organizace placená ze zahraničí má nám mluvit do toho, jak si má člověk co vybírat. Jo? Tím pádem v podstatě nám nastavují nějaký kritéria našeho zboží. A když za Československa, když jsem řekl ve Španělsku, že jsme z Československa nebo z České republiky, tak oni s našimi produktama ze starého Československa byli velice spokojení. Jo? A to platí i do teďka. Některé výrobky tady v České republice jsou o mnoho kvalitnější než ze západu. Tak já věřím tomu, že mnoho, ale nesmí to být prostě takový ty, abych to řekl, ty západní propojený kartely, nebo jak to nazvat, jo. Musí to být opravdu český výrobek, ale ten, když se někam trošku vyšvihne, víš, no tak okamžitě, jakmile cítí tady ty velké firmy, podporované bankami, vlastněné bankami, jakmile cítí, že by mohli nějak trochu jenom ublížit nebo konkurovat na tom trhu, tak v první řadě nastoupí diskreditace, že jo, jak vy říkáte, pokud možno zničit tu firmu, a když to nevyjde a lidi tomu neuvěří, no tak ji prostě koupí. Oni mají neomezený, ty banky mají neomezený množství peněz a oni prostě koupí. A mnoho lidí ty firmy tady zakládá jenom proto, aby je potom mohlo draze prodat. Znám asi 4 lidi, kteří to takto udělali. Založí nějakou firmu, která má relativně dobrý výsledky a jakmile oni projeví zájem, tak vylicitují velikou cenu, prodají to a jedou znova. Jo? Takže takhle se vytváří český biznis. No, je to prostě pardon, šílený. Máte pardon asi na mysli pomazánkový máslo. Třeba. jak zakázali v podstatě tomu říkat máslo, protože v zahraničí to asi lidem zachutnalo od mabity. Ano. V tu chvilku se to musí nějakým způsobem zlikvidovat. No, je to... Zavolá jiný, helejte se, ještě. Ale já klidně můžu povídat dál, jenom vyzývám posluchače, když tak zavolá někdo další. Ano. Ale budu hovořit dál, když tak zkuste nějaké to téma, já se ještě pokusím jakoby něco dál rozvinout, uvidíme. Chcete dál zůstat na telefonu? On to tady jako nikdo nevolá momentálně, jo, ale kdyby někdo zavolal, tak ho pustíme, ano, tak ho pustíme. Jasně, určitě. Tak ho pustíme. Já studuju marketing, teďka jakoby nově, na jedné nejmenované show na internetové televizi, je to nejlepší marketingová show v České republice. A tam vystupuje jeden takový šikovný človíček, který se jakoby podílí, vystudoval dvě marketingové školy a v praxi. A já třeba ze svého obchodu jsem jedno zboží jsem označil nějakým přívlastkem. No a představte si, co se stalo za 2 roky. Nevím, já osobně, abych pravdu řekl, jak slyším marketing, jak slyším takovéto záležitosti, tak já to fakt nemusím. Jo. Pro mě to není, protože dobré zboží, dobrý výrobek nepotřebuje marketing. To potřebuje maximálně oznámit a na to by měl vzniknout speciální kanál, podle mě na televize nebo víc kanálů, kde budou jenom se ukazovat nové výrobky se svými parametrama. Nic víc. Žádný nabízení, žádný reklamy, nic. Prostě nabídka nových výrobků a žádná selekce, že tadyhle ten zaplatí víc, tak to tady dáme na první místo. Prostě jak to přijde, tak to jede. Takhle bych to bral já, aby lidi vůbec věděli, že něco nového existuje. A takový kanál je podle mě naprosto nutná záležitost v dnešní době. Takto nezávislý kanál, který by jenom nabízel věci, nové výrobky nebo i výrobky nějaké, nebo i služby, nebo cokoliv jiného. Ano,
to je pro mě něco, že nebudeme z lidí dělat blbce a nebudeme je trošičku jaksi manipulovat, aby si koupili zrovna tohleto, když oni by si rádi třeba koupili něco jiného, když by o tom věděli. Jo? Takže já nechci o tom nic říkat, já to neuznávám, takovéto činnosti, ano? A teď povídejte vy. Ten marketing v podstatě má samozřejmě dvě tváře jako nůž, že můžete někoho tím nožem bodnout nebo s tím nožem namazat chleba samozřejmě. A tam ten marketing třeba řeší to, jak toho zákazníka nejlíp obsloužit, jo, ten obchodní proces. Takže on v podstatě může být ten marketing pro většinu lidí dokonce i jakoby přínosný, ale samozřejmě můžeme ukázat druhou tvář toho marketingu, že v podstatě teďka, když vyrábí ten produkt, tak jak když si tady Vietnamci padělali, nebo ještě možná teďka padělají, ty věci, tak to už odeznívá a vyskytují se teďka nový trendy v napodobování věcí. Jo. Mm-hmm. To znamená, že ta marketingová strategie nabízí produkty obdobných tvarů. Jo, na oko produkt vypadá totožně jako vytoužený hodinky a pak zjistíte, když si to koupíte, že z toho máte stříkací hodinky s vodotryskem, že jo. Mm-hmm. A jedná se v podstatě o lacenou napodobeninu a je to matoucí strategie dát napodobeninám třeba i stejnou cenovou hladinu jako skutečným produktům. Jo? Takže si opravdu pak kupujete díky neznalosti předražený výrobek za úplně stejnou cenu kvalitní věci. Jo? A teďka jsou to fakt opravdu oni schopni. Když už si to třeba pan Hlávka takhle koupí, to letadílko, který by se mu tam... Pan Hlávka si ho udělá. Jo? Já všechny letadílka, co tak jsem si udělal, nikdy jsem žádné nekupoval. By bylo jasné. Motor si neodlije. Teda. Ale no tak dneska už jsou elektromotory a to už není problém i vyrobit, abych Fredu řekl, ale nemá to cenu samozřejmě. Ale nikdy nebudu kupovat ty, který mi tady nutí horem dolem, protože jsou suverénně nejlepší, díky tomu musí být nejdražší, to je logicky, když jsou nejlepší, že? Vůbec to není pravda, zdaleka to neplatí a zdaleka už taky neplatí to, že čínské výrobky jsou špatné a priori, že? Protože... Pardon, pane Hlávka, nevolá nám někdo? Já tam slyším takový tutání, když nevolá, no. Jasně. No, takže dneska už to dávno neplatí, a když potom otevřete nějakou televizi nebo něco takového, takový kompaktní výrobek už, který je sestavený, já sám jsem dělal tady asi půl roku v Panasonicu v Plzni, tady v té, a vím, že se to všechno dováželo prakticky, buď teda z Koreji, nebo z Číny, nebo to, ty bloky. A tady se to jenom montovalo dohromady. Opravdu, tam bylo pár biorobotů, který to tam prostě sypali dohromady. A když se na to kouknete, tak na těch deskách vidíte Made in China, Made in PRC, prc. Říkám, co to je, sakra. Víte, co to je PRC, prc, Made in PRC? Vím, People Republic of China. Ano, přesně tak, takže taky Čína. Já už jsem taky připraven, víte, protože nejdřív to bylo Rusko, teďka to byla Amerika, teďka to bude Čína, takže já jsem připraven, jako všichni ostatní by měli být připraveni, Čungvota. Jo, to znamená. Nevím, co to znamená, ale bylo to asi čínsky. Nebo nějak tak. Bylo. Čína je veliká. A, jo. No, takže... Teď to vám budu nadávat do agentů čínsky. Ne, to je v pohodě. Takže já si taky nemyslím, že to, jak to tam v Číně jde, že to je úplně ideální, protože to není vlastně ani komunismus, jak oni to pořád nadávají, ani náhodou, že jo, to tady ten komunismus a socialismus je větší, než co je tam. Tam je naopak hnusnej, naprosto hnusnej kapitalismus, ano, který je ovládaný už těma papalášema z toho nového světového řádu a tam jsou nejdál v tomto zavádění toho nového světového řádu. Bohužel ty lidi jsou na to celkem tam zvyklí, oni vždycky byli velmi poslušní, velmi pracovití, ty Číňani byli velmi skromní, takže se to tam celkem snadlo zavedlo. Ano, a teď jim přijde celkem dobrý, že mají jakýsi pokrok tam, že? Oni tam mají ohromný pokrok, ohromný boom.
ale na druhou stranu jsou tam šíleně vykořisťovaní, šíleně prostě zneužívaní ty lidé. Takže mně se to taky nelíbí, že jo? To taky není dobrá cesta. Jo? Prostě víme, že ta dobrá cesta spočívá naprosto v jiných hodnotách úplně jinak. Pardon, teďka vám do toho skočím, protože nebudu opakovat Transparency International, ale jde o to, že největší teďka tajemství, co se skrývá a co všichni skrývají, tak je to slovo já. Jo, uvědomění si sebe sama. Nemyslím to úplně to velký ego, ale uvědomění si sebe sama svých potřeb. Jo. Protože oni těm lidem dají teďka analogii, jak jste to probírali s tím panem Pepkem z Podolí, tak oni vám naloží na záda a člověk nemá šanci přemýšlet o sobě a o svých potřebách třeba. Jo? A pak si sednete k té televizi český a teď oni vám tam dají vraždy tohle, takže v podstatě člověk má rezignace, apatie a tohleto. Jo? A takže v podstatě lidi se snaží jakoby být už jsou povrchní, jo, jsou otrávení a teďka jak ten František, papež, chtěl změnit nějaký tu sloku, to, jak to bylo, Ježišmarja, to bylo nějak neuvěřitelné pokušení. Jo, to změnili. No, ale ta původní sloka prej dokonce v nějakém překladu zněla nedovol nás jít po povrchu věci. Jo. Aha, a tak to je, že to se jim nehodí. No, a to už ale nehodí. To je a já právě jenom v rychlosti navážu. A právě ten v tom marketingu se háček skrývá v detailech, kdy běžně hledající má malou šanci odhalit atrapu. Jo. Mm-hmm. To znamená, že ty atrapy jsou účelově vyvíjeny skupinou mazáních výrobců. Oni chtějí prodat široký mase lidí s největším ziskem. A hledající, jako je třeba pan Hlávka, nebo druhý hledající, velice často souzní s atrapami z jednoduchého důvodu. Pokud se nejedná o letadílko, tak jste v pohodě, ale pokud se jedná o něco jiného, tak máte většinou smůlu, protože produkt atrapy je přímo cílený na myšlenkový tok poptávajících a rozlišovací schopnosti zákazníků. A v podstatě tak atrapy mají účelově vynechané důležité části a vlastnosti a běžný hledající tyto parametry nebere v potaz, no a výrobce je pak jednoduše vynechal. Jste dobrý student, koukám, máte to hezky nastudovaný, to je hezky. Já to tady mám napsaný právě, tak super. Víte, o co jde? Já osobně tyhle ty věci jsem naprosto vynechal, protože já se s nima nebudu zahlcovat s takovýma záležitostma. Protože já vím, že to tak je, ale nebudu se s tím zahlcovat, protože proti tomu není prakticky obrany. Ano. Jediná obrana, co je, aby něco takového vůbec se nemohlo dít. A to lze pouze v novém ekonomickém systému, já nevím, jestli jste to někdy slyšel, tady u nás na Svobodném vysílači, třeba ta reforma společnosti, podle mě to má nejlepší pan Schlimbach a podobně. A tam je jasně... Ne, reforma společnosti, Zeitgeist je už, to už je takový ten vrchol, podle mě, toho vývoje lidstva, kde už opravdu nebudou ani peníze, jo? Není potřeba. Tím způsobem já to chápu, že peníze byly potřeba, oni tak říkají, byly potřeba v té době, ale v dnešní době tenkrát rozvíjeli velmi, velmi tu ekonomiku, prostě obchod a všechno, ale dnes už jsou na závadu. Protože se změnila jejich funkce a dnes jsou na závadu. Dnes to naopak brzdí. A je to celkem dobře odůvodnitelné, ale na to asi nemáme čas tady, to se nebudeme... V rychlosti jenom doporučím knížku. Já jsem měl možnost od Henryho Forda jakoby slyšet biografii jeho a ten Ford, když vyráběl ty Fordky, tak to byl velice inovativní člověk a byl strašně naštvaný, pak když zjistil, že ho brzdí ten systém s tou výrobou. A to ještě tenkrát... Zdaleka nebylo tak špatný tenkrát. Jo. Dneska to je mnohem horší. Ale já jsem jenom chtěl říci, co se týče toho oblbování těch lidí a obrana před těma falešnýma napodobeněma a podobně, který nemají tu funkci a zdaleka. Víte, všechno to vyplývá z toho, že všichni se zaměřují pouze na zisk. Jo? To je ten problém.
Jo? Dnešní systém nedokáže jinak vymyslet nic, než tímto způsobem. Ano, nejde to jinak dneska. Jediné hodnoty jsou peníze a zisk. A tomu se podřizuje naprosto všechno. Konkurence v pořádku, ten nový systém té reformy společnosti říká konkurence v pořádku, ale nikoliv za výhradním účelem zisku za každou cenu na úkor čehokoliv, ale vyloženě ta konkurence musí fungovat na základě co nejlepší kvality, nikoliv zisku. A ono to lze, ale musí se dát jiná funkce penězům, jo, v tu chvíli. Já, abychom byli trošičku lepší gretémisti než Greta, tak jenom řeknu, že kvalita je velice subjektivní pojem a ne vždycky je nejkvalitnější dobrý, jo, protože se zbytečně plýtvá, jo. Takže co se týká kvality, tak je ideální tu kvalitu určit na konkrétní aplikaci těch potřeb toho konkrétního uživatele, takže ne vždycky. A musí se umět vyvážit poměr cena výkon, ale nejenom na efektivitu, ale i na tu situaci. Víte, my už jsme tak daleko, že tu cenu si každý bude určovat sám. Každý si to určí sám. A on by velmi rychle každý zjistil, jak to ve skutečnosti je. Jestli tady ten pekař ty rohlíky má takový za tu cenu a ten druhý je má lepší a za levnější, tak velmi rychle, pokud by tam nebyly žádný dotace a nevím, jaký reklamy a všechno možné, tak by velmi rychle každý zjistil, jak to je. Opravdu velmi rychle. Čistý tržní prostředí. Ne, prostě ničím jaksi nepokřivené. Jo? A tady opravdu na co jiného se zaměřit, než na kvalitu. Možná ještě ta kvantita, ale kvantita je špatně, že jo, samozřejmě. Tak myslím, jako, aby to bylo co nejmín a co nejkvalitnější. Aby ty výrobky měly velkou užívací dobu a ne jako dnes prostě. Vy víte dobře, když to studujete, ten marketing, že už ve 20. letech tenkrát vymýšleli, jak to udělat, aby lidi furt donutili kupovat nový a nový a nový. A to bylo to největší tenkrát úspěch, co měli, že to nějak vymysleli, já už nevím přesně jak, jo, že donutili lidi kupovat nové věci, stále nové a nové věci. To tady za socialismu třeba nebylo. Ano, tady každý, když něco měl, tak si toho vážil, protože to nebylo zas tak jednoduché se k tomu dostat. A když už to měl, tak si toho velmi, velmi, velmi vážil a snažil se to využít co nejdýl. A to zboží tenkrát se skutečně dělalo tak, aby opravdu vydrželo. Jo, zboží. Nemluvím o potravinách, to byl zase pravý opak, jo, o potraviny. Ty vydržely hrozně málo, protože nebyly nějak konzervovaný, ečkovatý a podobně, že jo? Takže vydrželi málo, oni se nám smáli, co to máme za sračky, jak máme měkký rajský a jak to vypadá, ty jabka, že každý je jinak velký, jo? Tenkrát, když přijel se kouknout na ten západ, tak tam to bylo naskládaný. Já si vzpomínám, jo, takovou perličku, já jsem byl v roce 88 prvně v zahraničí. Prvně v roce 88, rok před revolucí. Jo, a dostal jsem se do západního Německa tenkrát ještě. Jo. Bylo to teda velká, no, jak se říká, záležitost, než to člověk si vyběhal, musel si zaplatit ten devizový příslip a podobně přes ty Jugoslávce tenkrát a podobně, takže jinak by se tam nedostal. Dostal jsem to na 8 dní. Já jsem tam vyrazil a vezl jsem si sebou právě nějaký potraviny, protože jsem si říkal, to bude hrozný. A jel jsem tam k jednomu klukovi, který tam emigroval. Ano, nebo respektive jel. No, setkal jsem se tam s ním. A já jsem se tenkrát si vzpomínám ve Spytlí krajských. Jo, oni byli takový hnusný už, protože to tam vydrželi tenkrát 2-3 dny a byl z toho protlak. Jo. A já vím, že tenkrát jsem tam u něj nějak přespával nebo co a ráno jsem si dával tady to k snídani a ona to kouká a říká, hele, já tu mám takový krásný, nechceš? Vyměním s tobou. Já jsem na něj koukal, říkám si, proč? Jako proč to bude?
A oni byli takový nádherný, takový voskovaný, jo, prostě, no krásný úplně. Já jsem říkal, jo, super, dej to sem. No a jak jsem do toho kous, tak jsem hned pochopil, proč to chtěl vyměnit. Jo, a takový... supermarketů. No, víte, na co to mám? To, když jsou ty vedra, jo, tak to mám na osvěžení, když se nechce napít vody. Jo. A nemám žízeň. Tak to radši jako slupnu, ale je to takový amaroun nebo trikatelové pochoutky. Ano, musí na tom být napsaný, co to je, musí to tak vypadat, jinak to nepoznáte. Kdyby jste hřeli oči, tak nevíte, co jíte. Jo, to jsem řekl jenom takovou perličku. Jo, co tenkrát vlastně se dělo, jak to bylo, jo, to vy si nepamatujete samozřejmě takovýhle věci, to jsou takový detaily, no, to jsou takový detaily, které dnes, takže ta nová společnost by měla být založená prostě ano, konkurence ano, ale za účelem teda kvality, co nejlepších výrobků a je úplně jedno, jak se to spočítá. To je věc toho, kdo to vyrábí. Jak si to spočítá, aby mu to vyšlo a za kolik to může prodat. Ano, aby na tom měl aspoň nějaký minimální zisk, aby na tom nedrbal jako blázen. Že jo? Takže to je jeho věc. To není věc marketingu, podle mě. To je věc toho, kdo to vyrábí, jak si to nastaví. Ano, a velmi rychle se pozná, co je kvalitní a co ne. Co se bude kupovat a co ne. A ne, aby to bylo zkreslené právě týma reklamama. A tam je to šíleně zkreslené a já už dneska říkám a říkám to každému, když něco vidím v reklamě, tak to zásadně nekupuju. To je pravda, protože teďka já opravdu, co vidím taky v reklamě, tak si na to dávám opravdu bacha, protože kdyby na tu drahou reklamu vydělali peníze, protože tak. Ta reklama čím dál tím stojí víc peněz. Přesně tak. Když to někde musí být ošizený. Ano, a někde to musí být ošizený, přesně tak. Jenom, takže je to logika jenom věci. Z toho studia marketingu jsem zjistil, že jsou tři druhy produktů. Jo? Je jeden produkt, ten je zhruba v třetinové ceně, a ten za třetinovou cenu, to taky jakoby nezjistíte, pane Hlávka, že je to za třetinovou cenu, protože ty skutečně drahý produkty, ty se nikde moc neukazují, ty, co mají 100% cenu. A pak je střední produkt, který je za třeba poloviční peníze až trošičku dražší jak o třetinu a ten je vlastně, který funguje na půl. Takže v podstatě vy si stejně za polovinu něco koupíte a ono to má 20% účinek, anebo si koupíte věc za třetinu a ta vám neli ublíží ještě a v podstatě tam má nulovou hodnotu. To máte pravdu. Řekněme třeba nářadí, ano. Vy si koupíte něco, nějak vrtačku za 400, dneska se nechá sehnat, ona něco dělá, nějak funguje. Jde o to, jak dlouho ji používáte. Takový kutil, který ji používá jednou, dvakrát do roka, tak mu vydrží mnohem víc, nebo respektive ta užitná hodnota je mnohem větší, než když si koupí 10x nebo 20x dražší, super, speciální vrtačku, kterou stejně nevyužije. Takže Navíc do těch zařízení se dávají ty kurvítka, když se to řekne česky. Že jo? Já nevím, jestli se o tom taky učíte nebo ne, ale je to naprosto jasná záležitost. Já totiž nepoužívám klasický školský systém. Já jsem teda vystudoval před rokem, jsem si dal kurz na manažera takovej, ano. Abych věděl to, takže některé věci jsem otočil o 90 stupňů a vím, kde je pravda, kam by to mělo jít. Takže co se týká jakoby těch cen, tak máte jednu třetinu ceny, pak máte jednu třetinu ceny až jednu polovinu a pak máte těch 100%. A jak jsme se právě bavili asi před 20 minutama, o té kvalitě, tak je důležitá kvalita na co. Jo? Ať si ty lidi rádi koupí tu vrtačku za třetinovou cenu, ale ať jim k tomu pro boha napíšou, že je to na občasné užívání v tom a že to můžou v klidu užívat takhle a takhle dlouho. Jo? A tím pádem v podstatě... Ale já si myslím, že oni to i se s tím netají kolikrát, protože oni říkají, to není profesionální zařízení, že jo? A tím je myšleno, úplně jasně, že to je na občasné užívání. Já bych vám pravdu řekl, tak si radši koupím taky to levnější, než to drahý. I když mám pár drahých věcí, které mi tady slouží už dlouho, ale to jsou ještě z doby, kdy se tam ještě ty kurvítka snad nedávaly, ano.
Takže dneska už bych si to nelajst. Dneska už bych si ty drahé věci prostě nekoupil. Protože vím, že to stejně vydrží 2-3 roky a pak, ať je to drahý nebo levný, tak stejně se vám to posere. A vy, prostě opravit se to nedá. Jo? Teď tu mám zrovna hoblovku, hoblík elektrický, kde prask řemínek? No prostě není řemínek, nesežené toho, kdybyste se zbláznil, no tak co mám dělat, no. Tak, hotovo. Paní Jourová nás ochrání, řeknu tak sarkasticky. Jo, to určitě. Až se budou blížit to nehláska volby, tak budeme mít stejný potraviny jako v Německu a příští rok s tím zase výjdou, jo. Představte si, co kdyby to vyřešili a měli jsme stejně dobrý potraviny jako v Německu, tak co by na to příští volební období měli za téma? Jo, no. Já to mám, to je zvěrý krok. Je to velmi smutný tohleto zjištění. Bohužel je to velmi smutný. Já se omlouvám, že se tomu směju, protože já už jsem na úrovni pana Zelenky občas. Ale ne, já se tomu směju taky, ono to totiž jinak nejde. Jo? Já když se prostě koukám na tu 24, na tu televizi, tak já se toho tak zasměju. Se mi pořád, čemu se směješ pořád? Já říkám, no vždyť si to porovnej, co tam říkají, jak to je ve skutečnosti. To není k pláči. To je k smíchu, protože oni už jsou tak prostě tak mimo, že už vůbec neví, co hovoří. To není možné, aby to dál takto vydrželo. Mimochodem, teď jsem zrovna slyšel a jen tak na půl ucha, že snad ty výroční zprávy nebo to ty české televize, že to ty poslanci nakonec schválili, takže Česká televize bude lhát krásně dál nebo zatajovat. Ani ne tak lhát, jako zatajovat to, co má říci, a říkat to, co nemá a neříkat to, co má, tak úplně v klídku dál, protože ona tím jí ty poslanci jako... A vente si to, kolik těch poslanců si na tom stavělo svou kariéru. Ano, kolik chtělo by díky toho? Kolik jich bylo? Bylo jich hodně. A nakonec snad ze 150, 117 jim to odhlasovalo. No tak kdo to neodhlasoval? Akorát snad asi Okamurovci a jinak všichni to odhlasovali. No tak kde jsme? On je teďka problém v tom, že co jsem slyšel od nějakých kolegů, tak oni říkali, že se chtěli podívat na hlasování poslanecké sněmovny, jak kdo hlasoval a že v podstatě to tam bylo nějaký nepřehledný a dokonce to tam infungovalo. Jo? Takže panu Okamurovi teďka dali nějaký podnět na to, aby se na to podívali, protože myslím si, že to bylo i s váma, tak jsme řešili to, že Piráti dělali světinu, jak dohlasoval v Evropském parlamentu, pak nějaký internetový deník, nevím jaký, tak ten taky ukazoval výsledky hlasování a každý ukazoval něco jiného, jo, takže jak se má pak v tom člověk vyznat. No, vidíte to. Já nevím, co dál. Já tady odepisuju teďko jednomu posluchačovi, který tady říká, že nejsme na určitém streamu slyšet. Ano, skutečně to tak je. Já to musím říci už, že na tom našem hlavním streamu, který obsluhuje jakýsi Listen, Radio Listen, tak se rozhodli, že nám to prostě budou vypínat. Vždycky to nechají tak hodinu zaplý, pak to zase vypnou. Já nedělám nic jiného, než to furt zapínám, ten stream. Takže se na to vykašlite a přejděte prostě na ten náš záložní stream. Napište si ho normálně do vyhledávače, to číslo, který se vám tam objeví. A uložte si to a choďte prostě na naše vysílání rovnou z tyto IP adresy a je hotovo, jo? Protože kolikrát se stane, že se zahltí jako minulý pátek ten útok, který byl, a to byl opravdu útok na ty naše stránky, kdy nám to teda zahltili totálně, já nevím, jak se tomu říká, jaký ten DDS útok, nebo co to je. Jo, takže to zahltili úplně. Jo, pane Hláška, nebyl jste sám, já jenom řeknu, sice to asi nebudete rád, nebo spíš nebudou rádi kolegové, na jiném alternativním rádiu byl ten útok taky. Taky. A ještě mu tam dali do těch stránek nějakého pána anonyma a dali tam odkaz na ty jeho stránky a on ho poměrně pomlouvá tak, aby ho i zdiskreditovali.
Takže vy, když se budete taky od něčeho pak distancovat, nebo tak náhodou, tak oni vám dají na ty stránky odkaz přesně třeba na pana Jandu z toho, ježišmarek se to jmenuje, z těch evropských hodnot, kdybyste teda vadili. Já teď vám dost dobře nerozumím, ale vy jste poslouchal to, jak jsem tam zadal do telefonu, jak jsem zadal svobodný vysílač, co tam vlastně říkají, jo? To jste slyšel nebo neslyšel ještě? Teďka, slyšel jsem všechno, ale problém byl, že na novém Googlu, v podstatě Google nejspíš blokuje ten Flash, tak jsem dal radši starší prohlížeč, internetový Explorer, a na tom jsem byl schopný povolit ten Flash a zmáčknout to tlačítko Play, jo. Takže ono už možná i ten zásuvný modul, nevím, jo, ono mi to ani nenabídlo. Ne, ten Flash, my už to nemáme taky, ano, to už je špatně, to už nefunguje. Už to máme normálně na tom HTM, nebo HT, nebo co, na té pětce. Já nevím, jak to tam je všechno. Ale jde o to, jestli jste poslouchal, když normálně do telefonu, já nevím, jestli koukáte na televizi, když normálně do Google zadáte svobodný vysílač, nebo stačí říct, jo, dneska už to mají jemáklí, řeknete svobodný vysílač, co se vám ozve, jo? Slyšel jste to? Jo, tohle to jsem slyšel, no to bylo strašný, helejte se. Tak. A to pak něco lidem vysvětlujte. No. Jinak anténu České televize už mám vyplněnou úspěšně a udárně 7 měsíců. Ano. A abych využil vysoké rozlišení, tak jsem se televizi propojil rozdvojkou s pevnou linkou, takovým tím kabelem, aby jsem si neničil oči a můžu krásně poslouchat dál na čem zatím chci. Jo. Dokud to ještě nevyplní. Jo. Teďka už se začíná opravdu přitvrzovat, protože i na jakoby podobný rádio vašeho vražení tam v podstatě se snažili zdiskreditovat šéfredaktora tím, že na toho, na kterého nejvíc plive, na nějakého anonyma, tak tam dali odkaz mého stránky si přeskazte. A dokonce tam dali i nějaký číslo účtu, na který se mají posílat peníze. A bylo to úplně jiný číslo účtu než toho rádia. Jo? Tak jsem mu radši psal rovnou SMSku a pak už jako bylo ticho a nějak nestěžoval zatím, ale bylo to, myslím si, že i ten pátek, jak jste byli, takže ono jsou to organizovaný útoky na vás, ale já třeba u České televize nejsem za zrušení těch veřejnoprávních poplatků, vůbec ne, ale tam by měla být, oni právě, to je přesně typ Moravec, nebo tak, tahle ta informace, že oni chtějí strhnout ten informační šum, chtějí strhnout do místa, kam chtějí, aby se lidi o tom bavili. Ale ta Česká televize v té radě by měla být nějaká kontrola, ale ta zase rada České televize nemá moc pravomocí, mám takový pocit, že tam se jedná jenom o doporučení, o nějakou malou pokutu, ale tam v podstatě musí být lidi pod tím a musí za to padat hlavy a ten člověk musí o něco přijít. To nesmí být nějaký Kalousek, Janda, který mu o nic nejde a pak přejde a bude tamhle zase někde něco hlásat o ekologii. Jo? To musí být lidi, kteří to a kde je vzít, když ten systém se vychovává. Že ano? No právě, já jsem zase toho názoru, že když budou padat hlavy, když se budou lidi zavírat a podobně, když se jim budou brát majetky nebo já nevím co všechno, protože se chovali tak a tak, tak se v tu chvilku na to místo dostanou ti samí. Nezmění se systém, změní se pouze lidé a dostanou se tam to samý. To je jako, já to říkám pořád, to je jako když prostě vyměníte v loutkovém divadle Kašparka za Máničku. Teď se vůbec nic nezmění. Že? Vůbec já nic. Já jsem to myslel právě tak, aby lidi měli možnost, jako to má třeba pan Okamura, možnost nějakým způsobem určovat, odvolávat, kdo tam bude. To je zase se nic nezmění, protože já to řeknu dřív obráceně. Myslím si, že kdyby se změnil systém a uvažovalo se trochu jinak prostředí, kdyby se vymyslelo z toho nepřátelského současného na spolupracující, tak naopak si myslím, že se stejnýma lidma, pokud by tam vůbec byli třeba dál ty lidi, tak by to začalo fungovat úplně jinak.
To máte vlastně pravdu, protože ty lidi bez stěnek byli zmanipulovaný a ze začátku, jelikož jim takhle vymývají ty mozky, tak nejsou schopni jakoby přemýšlet o sobě, o svých potřebách. A já to poznávám i na tom, když se mě někdo zeptá třeba, ale to už se teďka lidi neptají, protože se bojí, tak se ptají, koho volíš? No jo, právě. Koho no. volíš? No. A schválně, máte tu blbost. Jo, koho volíš. Jo. Jasně, komunisty a z který strany? Ne, já to jenom přiblížím. Ona ta otázka, koho volíš, je špatný. A jasně. Tam je důležitý říct, za co kopeš, ale co bys rád a pro co jsi, jo. No, protože teďka... já taky říkám, že není vůbec důležitý, koho volíme, ano, to je vůbec nejdůležitý, ale důležitý je, když už teda by se měl někdo volit, tak jaký je jeho světonázor a ne jaký zrovna propaguje program, ta jeho strana. Já musím říct, že i pan Kalousek by byl klidně dobrým tím... Byl? Jakoby, byl? Dobrým vládcem. Ano, protože byl, já neříkám, že ne. On je velice prohnaný ten člověk a tuší, že se blíží převrat. Mm-hmm. Jo, už dokonce teďka dopředu říkal, že se těší, že začnou padat hlavy a že on se rád postará, jo, mm-hmm. o ten nový systém. Ano. A nevím, jestli to je pravda, jo, jestli tohle to prohlásil. To taky ano, já jsem jako to četl taky, no. že se rád omluví za to, co dělal, až to bude potřeba, aby se očistil a podobně, jo. Takže oni to mají velmi jednoduchý, to je jako církvi, že jo. Když něco provedu, no tak hol, dám nějaký ten odpustek, zaplatím a sejme se to země. Bůh to země sejme a jedu dál, můžu dělat zase další svinstvo. No a teďka si představte, že my bychom se mohli podílet na tom, na ohodnocení politiků, jakýma finančníma tokama budou placený a měli bychom přístup na jejich účet a oni by nemohli z jiného účtu čerpat, než z toho veřejného, úplně veřejného, kde byste jestli si koupil rohlíky nebo tohleto, a kde by to bylo napojené a on tam měl i ten majetek. No, je to sice starý přístup, ale nic by to nepřineslo, akorát ještě větší zle, ale bylo by to zajímavé, jo? Protože Česká televize ta nezveřejní vůbec nic, přitom je to veřejná instituce, nezveřejní vůbec nic, co se týče svého hospodaření. Ta smlouva, ta 27 ano, milionů, co je začerněná všechno. Tam, co... Takže to je opravdu, to nemá chybu. To už radši neplatit, jo? Ale já se zase bojím toho, když to nebudeme platit my, tak to bude platit nějaký Séreš nebo někdo jiný. Ale on to platí stejně. On to platí stejně, kdy to víte, že to je pan Jankovský, nebo jak se jmenoval z té rady, tenkrát řekl, že musí se podřizovat té doktríně té Evropské unie, protože jinak by neměli jejich podporu a ta televize prostě by to nezvládla. Jo? Takže musí, takže to platí stejně. Jo, to ne, že to neplatí. Tadyhle těch 7 miliard, navíc, to je takový trochu navíc. To mají na ty odměny tomu Dvořákovi a podobně, že jo, ten má roční odměny taky velmi slušný. A to, že nevíme, kolik si vyplácí ty hlavní moderátoři, kolik dostávají, protože ještě na to nejsme připraveni, jo, jak to řekli tenkrát. Nejste ještě na to připraveni, abyste mohli znát, jaké platy berou redaktoři veřejnoprávní televize, veřejnoprávní instituce. Na to nejste připraveni. No, to jako je řeknu, vy jste úplný kreténí, nám je to úplně jedno, co vy jste zač, my vám tady krmíme a držte hubu a krok a plaťte. Takže jedině, když už teda ty příspěvky by měly být, a já možná jsem i taky proto, aby nějaký bylo, ale ať si každý zvolí, komu ten příspěvek dá. Jo, takzvaný veřejnoprávní určení daní, tomu říkají, když se to týká daní. Takže ať si každý určí komu, anebo ať si to rozdělí, ať dá 10 korun České televize, 50 korun na Novu a tak dále. Jo. Česká televize, ať se přestane být veřejnoprávním médiem, protože stejně tu funkci neplní, ať je to příspěvková organizace, když na to přijde, ať ji platí teda stát, stejně ji platí stát. Je to jedno, jestli zaplatíme daně nebo ten příspěvek, že jo, je to úplně jedno. Takže
když ten příspěvek, ať je vyjmutý z daní a ať si každý ty daně může dát, komu vlastně chce. To si myslím, že by bylo podle mě velmi... Teďka jste hodil hřebíček na hlavičku, protože oni, jak se baví o tom, že by to nemělo být placený z veřejných peněz, to Česká televize, tak buď by to doplatil Soros, anebo by se to v podstatě oni stejně vybrali nějakou jinou cestou. Mm-hmm. A do té televize by to šlo stejně nějakou oklikou, ty peníze. Protože kde oni ty peníze vezmou, že z té České televize? No ale aspoň by, to nějaký... člověka, aspoň by to člověka tak neštvalo, že to musí platit něco, co je proti němu, že jo? Jo, jo. Ať si to platí Soros, to už je druhá věc. Taky, my taky nenadáváme nebo neříkáme nic o normálních komerčních televizích. Ty tam taky říkají bludy, to jsou taky evidentně nastavený vyloženě na tu sluníčkářskou notu. Všichni, skoro všichni, mimo snad někdy udělají nějakou výjimku, ta Prima, možná ten Barandov, že jo, s tím, i když doví, jak to tam všechno není. Je to všechno nastavené na tu notu, ale o tom nemluvíme, protože to si nemusíme platit, ano? Mluvíme jenom o to, co si musíme platit. A to je dost nepříjemný tohleto. Fakt, to jako si připadám hodně, hodně jako ten rukojmý pitomec, jako ten otrok, který prostě musí platit za to, že ho ten jeho trýznitel trýzní, tak mu za to ještě platí. A s tím já s váma souhlasím. Já jsem jenom chtěl právě s tím řebíčkem na hlavičku, jak jste říkal, tak to by bylo perfektní, kdyby si mohl člověk určit, kam ty peníze jeho půjdou. Jo? Ale to víte, to zase pak ti politici ztrácejí moc, aby mohli rozhodovat ne vy sám o sobě, ale oni o vás. A kdo jim tu moc dává? Kdo jim tu moc deleguje? Nejsme to zase my v těch volbách? Je to přesně tak, akorát, že ty volby to je v podstatě slepá ulička, protože volby jsou stejně ovlivňovány, ne úplně tolik, jako, a to my víme, že byly ovlivněny, to už tady několikrát bylo řečený, a v podstatě se baví, kdo koho by volil, a když se člověk podívá na ty pořady různý české televize, tak se tam všichni hádají, ale když tam začne někdo mluvit o nějakém problému konkrétním, tak to ho paní Jilková hnedka utne, protože to se nehodí do krámu. To je ještě dobrá, to je ještě dobrá Jilková. Jo, to je samozřejmě, já samozřejmě vím, že ona má nějaký mantinely. A ona moc dobře ví, že kdyby to nechala běžet nějakým stylem a má v uchu sluchátko nejspíš, a já jsem to tam nekoukal. Všichni jsou řízený z Xaverova, jak se říkalo dřív. No, víte, co tam bylo v Xaverově? Možná jako mladší generace už nevíte. Co bylo v Xaverově? Víte, kde je Xaverov? Netuším, ale slyšel jsem, že u hlavního nádrží Xaver TV, ale to asi nebude. Ne. Xaverov je skutečně taková větší vesnice, která existuje tady, myslím, ve východních Čechách, ale možná se pletu, možná jsou to severní, bývalí. A to bylo známý, že tam byly velkodrůbežářský chov prakticky pro všechny, tam prostě se pěstovaly celý slepice pro celý Československo a podobně, Xaverov. To bylo známý, nám to bylo známý. Taky se říkalo, že prostě ty některý, tak hanlivě se říkalo, jo, když měl třeba tu radiovku, někdo na sobě, nebo ženská, když měla prostě radiovku s tím, s antenkou, tak se říká, aha, to je řízená z Xaverova. A hned každý věděl, o co jde, jo. Tak ty chci jenom říct si takové to finty. Vidíte, vy mladí už to nevíte, takové to věci. No. A já třeba vím nějakou moji domněnku o Plzni a myslím si, že na 99% je to pravda, jo, ale je to teda ošklivá věc. Zase, ale tak já už pomalu budu končit, ale řeknu na závěr. Mm-hmm. V podstatě, jak nás kdysi osobozovali Američani, úplně, tak se tam, že jo, holka česká vyspala s nějakým vojákem. Mm-hmm. A jak tenkrát, že jo, Prahu osvobozovali Rusáci a Plzeň osvobozovali Američani, oni pak jeli teda ještě trošku dál, jo, nad svý jakoby typ, než to bylo domluvený, jsem slyšel. Ale co já řeknu v podstatě, tam vznikl to, že nejspíš někdo dal příkaz, když budu relativně uvažovat, tak tenkrát, že jo, Západ a Východ měli problém s tím rozdělením.
tenkrát ten takový ten tlustej z toho z té Anglie, teďka si nespomenu, jakou žil doutník, jeho Churchill, no, tak ten řekl prej, že ten východ té republiky nebo východ, tu východní část, že tak Rusákům jen tak nenechá a že si to vezmou, jo, zpátky. Ten řekl víc věcí, za který by měl být popotahován a ne, aby měl pomník. Dále, jo, to byl opravdu zločinec. To byl zločinec jako blázen těma jeho výrokama, antisemitickýma, proti prostě těm koloniím, co měli. To bylo neskutečné, on z těch lidí dělal totální prostě zmetky. Říká, že je třeba to vyvraždit tam prakticky, poslat do plynu, já nevím, to neskutečný. No, za to má tady pomník, a to tam někdo nepobarví, jako teďko zase znova v tom, v té Ostravě, jak to zase postříkali. Stejný styl, že jo. Úplně stejný jako toho, no, to je zase ze stejný prostě větve, ze stejný organizace nebo od stejných lidí, kteří prostě se snaží rozmíchávat, odvídat tu pandořinu skřínku a podobně. Ještě abych to upřesnil, ten Xaverov je skutečně na východě středočeského kraje, dokonce to je snad, tady píšou část Horních Počernic, tak to teda koukám jako blázen a myslete trochu dál, abych neuváděl někoho to. Ale ta výrobna těch kuřat, jak to tady píšou, je tam pořád, no, ale už to není tak velký. Už se jich dováží mnohem víc z Polska, tak už to nemá žádný význam teďko. A ty lidi se právě nedají dohromady to, že v této vypjaté době, tady, když byla ta hranice, že jo, mezi Prahou a mezi tím východem, tak proč byste si tam nedali nějaký jandy nebo takový ty mírně tajní agenty, jo, který měli za cíl to tady v podstatě jakoby rozvracet. Jo, jako, byť to je logický. Takže v podstatě on se tady ten americký voják oženil s českou holkou a on třeba předtím, že jo, pracoval někde u CIA nebo FBI, jo, neberte mě za slovo, u nějakého takovýhle organizace. Mm-hmm. A oni ho pak kontaktovali, že jo, a v tom 89. já jsem si řekl, jak je to možné, když to byla taková doba, tak dlouhá doba, že z té Plzně v podstatě i většina těch politiků z toho začátku pocházela, jo, co jsem někde slyšel u vás v pořadech. A právě jsem si říkal, že oni Američani nikdy nenechávají ty důležitý úkoly na lidech, kteří se nenarodili v Americe, jo, který nemají aspoň kořeny z Ameriky. A právě, že ty tajní agenti spolupracují tak, že když už jde druhá nebo třetí generace těchto kloučků nebo holčiček, tak právě kontaktuje ty rodiče a těm rodičům řekne, jakým způsobem jim v požičkách mají podávat ten úkol. Jo? Takže ono, když jste synek a teďka vidíte toho vašeho otce a řekne, hele, naše vlast, víš, jak jsem ti o ní povídal, jak je to tam hezký, tak nás teďka potřebuje a máme tady takovýhle úkol. Jo? Když už je mu třeba 15 let, tak se pak vyučuje, jo? A pak v 89. že jo, krásně dostanou nalajnovaný notičky. A je to pak řízený, že jo, třeba z Plzně. Nebo od lidí z Plzně. Takže to je jenom taková moje domněnka, co si o tom myslíte. No, já nemám, co bych tomu dodal, protože tak nějak to bude a co víc tomu dodat? Já si myslím, že jste to řekl celkem v pořádku, no. Tak bohužel to tak v dnešní době... No, ale to je logický. Rozumíte? No. Já zase řeknu, že vás to jen tak napadlo. To není jen tak. To vás jen tak nenapadne. To je proto, že o věcech přemýšlíte, protože jen tak vás nic nenapadne. Ano, stejně jako to jen tak to nenapadne mnoha a mnoha lidem, kteří poslouchají tu českou televizi a nepřemýšlí o tom.
Ty to nenapadne, taková věc. A právě řeknu, pořád Zkumavka se velice Český televize nelíbí, jo, nemám tam teda kontakty, to se nedojte, ale to kdybych chtěl, tak, tak můžu mít, jo, ale nemám o to zájem nějak ani. Ale chci říct, že pořád Zkumavka se jim nelíbí a já jsem teda neměl možnost se na to podívat, ale tady existuje pořád, který se jmenuje To se ví, jo. To se ví, a o tom lidi nepřemýšleli. O tom lidi nepřemýšleli, to se ví, hele, nepřemýšlej o tom, jo, to každým padne. A pak ta Zkumavka vlastně díky tomu, že vás sledujou, jo, ono, nejste pro ně nezajímavý, tak já si zamysleli nějaký zase další pořad na nějaký proti dezinformacím, jo, aby věděli a naučili lidi, jak mají o tom přemýšlet. Ano, já právě díky vám. Odnaučili lidi o tom přemýšlet, nenaučili. A já díky vlastně Svobodnému vysílači a nějakým takovým logice a částečné intuici a takovým skládání se dohromady, jsem schopnej se do určitý míry v tom daleko líp zorientovat než většina lidí a tím pádem přijdu třeba na takovouhle souvislost s tím, že to tady byly ty infiltráti, proto to říkám, že to podporovali. Proto říkám, že to není náhodou, ale nic není náhoda, ano, nic není náhoda, to je další takový a dobrý jenom vědět. Co mě teďka v rychlosti napadá, že kdo by byl proti, ono se prej o tom vědělo, jo. Já mám jednoho známého, ten říkal, že jedna paní prej zase povídala a že už se to vědělo třeba půl roku dopředu, že to je o tom převratu. Takže oni se s těma komunistama dohodli a normálně ty největší hajzly to v podstatě skartovali, všechno se prej skartovalo. No samozřejmě, A dělo se na novo s těma hajzlama. Takže ten Kalousek, ten už dopředu říká a už dopředu pan Kalousek, že protože to je, no nebudu se vyjadřovat, takže ten převrat je za dveřma. No, jo, samozřejmě. Pokud se takhle vyjadřuje pan Kalousek, tak je to tutový, pane Hláska. Není to žádný blbec, já to vím, že to není žádný blbec, jo. Oni vůbec, jako všichni, já už jsem to říkal taky několikrát, a není to z mý hlavy, to už vymyslelo mnoho jiných lidí, že veškerý zločinci nejsou vůbec žádný blbci, ale jsou to velmi inteligentní lidé, kteří ovšem tu svou inteligenci používají právě velmi nevhodně. Jo? Takže inteligence zdaleka není něco, co by mělo pomoct lidem v tom, aby se dostali do lepšího prostředí, do lepšího prostě systému. Naopak, většinou ty inteligentní lidé zneužívají to právě ve svůj prospěch a stávají se s ním zločinci. Díky tomu se z nich stávají zločinci. A ještě poslední tečku nakonec. Já se takhle občas s lidma bavím v nákupním centru a říkal jsem jim něco o Babišovi jen tak, a že má jakoby dobrou restauraci nebo tak. A oni říkali, no, mi to nebudu kupovat. Nebo někde někdo kolem šel a říkal, to je Babišovo, jo, s takovou úplnou nenávistí, jo, to říkal. A já si říkám, jakoby proč tu nenávist proti tomu, to se záleží na úhlu pohledu. To je předsudečná nenávist, to je problém, no. to je trestný dneska něco takového. Já nevím, že to vůbec to nebyly zavřeny. Jo? Záleží na koho, pane Hláska. Ano. Ale ona to nenávist o tom, není dobrá. O tom rozhodne soud, na koho to je správně a na koho ne, víte? Nebo Česká televize. Nezávislý soud nebo nezávislá Česká televize. Ta rozhodne, na koho předsudečná nenávist se může použít a na koho ne. I když podle zákona je aplikovatelná na všechny. Ale tyto instituce rozhodnou, na koho to je vhodný použít a na koho ne. No a kde jsme? Kde jsme? No, stačí říct si, kdyby bylo po 22. hodině, jak to řeknu rovnou. Ale protože je 19 hodin teprve a už, tak musíme končit. Já moc děkuju, že jste zavolal. Představte si s tou nenávistí ten člověk, jak bude schopný spolupracovat s panem Babišem, co tady má české firmy a v podstatě, co tady odvádí daně. Jo, protože ty velké firmy ty daně opravdu neodvádí. I když pan Babiš se jim vyhýbá, tak stejně musí něco koupit, stejně musí někoho zaměstnat. A já si myslím, že není všechno černý nebo bílý a neměli bychom se nechávat do té nenávisti hnát. Protože oni chtějí rozdělit a panovat. Nehnat do nenávisti znamená
uvažovat, přemýšlet. Vidět, že vy, ať jste mladý člověk, tak dokážete už přemýšlet. To je pro mě velmi, velmi dobré zjištění a je hned vidět, že v tu chvilku, když přemýšlíte, tak i když děláte věc, která se mi třeba nelíbí, nebo pro kterou nemusím nějaký marketing, jo, pro mě to je takový, až dalo by se říct, až prostý slovo, jo. Ale samozřejmě to je můj názor. Názor je jenom na dostatek informací, víme o tom. Takže líbí se mi to, že jste takový a že jste zavolal. Děkuju moc, vyplnil jste pořad velmi dobře a já jsem za to velmi rád. Děkuju, děkuju. Ještě řekněte mi ještě, prosím, to vaše jméno, já jsem to opomněl už. Jan Šíma, Honza z Prahy. Není jenom Jan, Jan z Prahy, jo? Dobře, abych to tam dal. Děkuju moc, mějte se krásně, nashledanou. Tak, bohužel další telefon vzít nemůžu, protože musím skončit. Další pořad je s Petrem Insiderem. A ten už je určitě nažaven, i když tu nemám ještě žádnou zprávu, že jsou hoši připravení. Takže já se s váma rozloučím. Moje vysílání tento týden je zase bylo poslední a těším se s vámi zase v pondělí s Jardou Chvátalem na pořad absolutně neuvěřitelné. Mějte se moc a moc pěkně a poslouchejte samozřejmě dál Svobodný vysílač. Shledanou.